Vážení přátelé, dámy a pánové, dobrý den, jsme zpět 85. epizodou, která je trochu výjimečná, respektive je výjimečná z několika úhlů pohledu. Ona byla natočena v pondělí v klubu Kotelna v Myšli, což je mimochodem jedno z nejhezčích míst, kde jsme kdy byli. Zábava, pěkný no, to tam je. Skvělý publikum, moc děkujeme ještě jednou Litomyšli. A stala se taková věc. My jsme tam mluvili o blížících se slovenských prezidentských volbách a o situaci na Slovensku. A myslím, že jsme toho řekli hodně, ale teď, předtím, než ten podcast má víc, jsme si uvědomili, že vzhledem k tomu, co všechno se stalo, tak jsme možná neřekli úplně všechno a že bychom k tomu ještě něco chtěli dodat. Je to tak, Honzo? No je to tak, že jsme toho řekli hodně a dokonce jsme tam něco předpokládali a ono se to vyplnilo během toho týdne tak rychle z kadencí leteckého kulometu, že by bylo dobré se k tomu vrátit, abychom na začátku zaktualizovali situaci. Mm -hmm. jo. Například to, že Putin je demonizován, vypadlo z úst Roberta Fica. A to tam říkáme, protože to myslím v sobotu. A ale to doplnil to, dopln... je potřeba to připomenout, že ta, že ta hloubka ty informace je vlastně strašně důležitá pro atmosféru v celé Evropě, protože to není jenom, že, že je demonizován Putin, ale že válku si způsobili vlastně Ukrajinci sami. A on říká, ne, dokonce vyčíňaním fašistů na dombase. To je výrok, který už. Nás přiměl k tomu, abychom uvažovali, co je jeho skutečným cílem. A pak se to rozjelo. Výroky typu třeba včerejšího ministerstva zahraničních věcí slovenského, které říká, že je vměšováním do vnitřních záležitostí Slovenska, když si Holanděni v Praze pozvou na debatu o Slovensku Juru Rizmana a Rastislava Káčera místo slovenské velvyslankyně. To znamená, že začínají ztrácet představu o tom, co to je svobodný svět a že není všechno diplomatickým gestem, když si někdo někoho pozve, a nebo naopak je, a že by měli přemýšlet o tom, co vlastně sami dělají a koho tím provokují, k jakým činům.

Si uvědomím, jak tedy jsme o tom mluvili, že Orbán radil Ficovi, aby se věnoval zahraniční politice, stejně jako médiím a neziskovým organizacím. Tak myslím, že musí být sám překvapen tím, jak rychle a s jakou razancí se Fico tohoto úkolu zhostil, takže se stal hlásnou troubou mostevské propagandy, že by to nikdo nečekal. A teď jsou všichni překvapení. Myslím ta Slovenská reprezentace, jak Robert Fico říká, o české vládní reprezentaci, že je to česká vládní garnitura. To mi nevadí. Do, dobrá, ale to tedy musíme říct, že taky slovenská vládní garnitura tím obratem k Moskvě a tou propagandistickou polohou tedy vyprovokovala reakci české vlády, která se k tomu musela postavit, jak se k tomu postavila. Prostě musíme vnímat to, že k některým druhům chování politického, jako je to, jako se dopustila Ficová vláda, že to je vlastně jistý druh zrady a že to tak všichni musí vnímat. Stejně jako Italové, když stáhli svoji protizdušnou obranu pozemní ze Slovenska, tak Nejde to přejít mlčením a to obvinování Čechů, že narušují nadstandardní československé vztahy, je přece vinou slovenské vládní garnitury. Ty, ty to vyprovokovali první, tou prudkou změnou zahraniční politiky, která se obrací, odvrací se od Evropské unie a NATO a od společného postupu boje proti agresorovi, který porušil všechna možná a myslitelná práva zaručená mezinárodními smlouvami svou agresí na Ukrajině. No, on za to možná už v podstatě celé schrnul. Já jenom ještě dodám, po té, co tedy ve středu bylo oznámeno, že dále asi dočasně nebudou pokračovat i mimořádné československé vládní konzultace. Neznamená to, prosím, že odvoláváme velvyslance z Bratislavy, že přerušujeme diplomatické styky, to ne. Tak Robert Fico natočil další video, a v tom videu obvinil českou stranu, že nechce mít na Ukrajině, ale že jaksi fandí válce, což jako tím, myslím, tak trochu potvrdil důvody pro to, proč vztahy těch vlád, nikoli těch národů, pozorně těch vlád, prostě nemůžou být v téhle chvíli takové, jaké byly po 30 let. Je pravda, že byly různí premiéři za tu dobu, že na Slovensku vládla levice, tady pravice a naopak a vždycky to bylo něco výjimečného. Ty, ty dva vždycky k sobě našli, našli, cestu a možná, že s časem najdou cestu i další čeští a slovenští premiéři, ale za těchto dvou vládce myslím, že to uh, hned tak nebude. A tím mluvím o tom, že prostě ty jako výjimečné stahy vlád prostě zůstanou na nějakou dobu v takovéhle situaci. No minimálně do té doby, dokud na Slovensku bude vládní představitele oprašovat tu, to argumentárium a retoriku Sovětského svazu. nebo dokud se takový vládní představitelé nedostanou k moci v Česku, což si myslím, že je takový tady ani přece jenom při pohledu na Roberta myslím, že no, takový tady jsou, nejzo, Máme o tom celý ten podcast. Který máme o tom, následovat. přesně tak, máme o tom celý ten díl. My vám ho teď pustíme, mimochodem, ještě k tomu chci dodat, 22. dubna jsme v Bratislavě, doufejme, v KCčku. A my se na to moc těšíme. Moc se na to těšíme a e, dožíme držíme Slovensku palcem, mějte se moc pěkně a teď s námi pojďte poslouchat do Litomyšle. Tak, dobrý večer, dámy a pánové. Díky moc, že jste dojazili v takovém počtu sem do rokového klubu, no, hudebního klubu, pardon, music clubu Kotelna. Je nám velkou ctí, že tady sedíme pod obrazy tolika velikánů české hudby Vladimíra Myšíka, Richarda Kajčo. Takže díky moc. A já chci říct na začátek jednu věc, jestli můžu. My jsme vystupovali jako už na řadě míst, ale musím říct, že tohle je jedno z těch, který mají nejli vůbec jako největší kouzlo a to neříkám všude, opravdu, to třeba v Ostravě jsem to neříkal, určitě. A je to tady opravdu hrozně pěkný a my jsme moc rádi, že jsme tady. Je to tak. Je to tak. E, o čem dnes budeme mluvit? My máme připravené téma, které možná časem, tak jak bývá, děkuju, zvykem opustíme, až se Honza pustí Asi do řeči. po třetí větě. A nicméně chceme mluvit o prezidentovi. Ale... Zekvapivě to nebude český prezident, který nicméně teď v pátek oslaví, na konci týdne je to v pátek nebo v sobotu, v pátek, sobotu? To na konci měl, týdne, měl rok ve funkci. Mm -hmm. Budeme mluvit o prezidentovi, jeho jméno ještě neznáme. Budeme mluvit o budoucím slovenském prezidentovi, což můžeme říct s jistotou, protože na Slovensku končí prezidentka a Slovensko si zvolí nového prezidenta. A bude to určitě prezident. A my máme dojem, že existuje velmi mnoho důvodů, proč o tom dnes večer máme mluvit a proč nás to, co se teď děje na Slovensku, eminentně zajímá. A má zajímat. Já jsem Jindřich Šídlo. A já jsem Jan Dobrovský. Honza, Honza vám chce říct, jak to tady má rád. Byli to myšli. Ale... Jak to víš, jak to víš? No, tak říkáš to taky všude, ale Vím, že tvůj vztah k Litomyšli je opravdu hluboký a hned ho budeš moc jaksi, artikulovat, ale já musím říct nejdřív, jak to tady máme rád já. Jo. Já to tady mám rád moc. Víte, jak má přednost ve všem. A já jsem tady byl naposledy, mimochodem, minulou neděli na jedné akci, skvělé akci, která se jmenuje Nakopni svou školu. A pak předtím jsem tady byl několikrát a vždycky to mám splní s nějakým silným zážitkem. Já to, to chci říct. V roce 2022 tady začínalo České předsednictví a já jsem tehdy tady byl jako řidič své ženy a měli jsme sebou i naší dceru a musím se pochlubit, že Josefína má nezapomenutelný životní zážitek, že jí po tváři pohladila Uršula von der Leyen tady. Bylo, no, tak to je jeden ze zážitků, byl to fotka jak z roku 78, teda trochu vypadá, ale, ale Josefína dodnes říká ta Uršula a tak. <laughs> A druhý zážitek je starý přesně 10 let, protože před deseti lety se tady na zámku vzpomínalo na událost tehdy starou 20 let, nyní tedy že, 30 let. A to bylo setkání prezidentů z Evropské mm -hmm. to myšlet, A já jsem tam vystupoval v jednom panelu a v jistou chvíli jsem se dopustil, jsem vyjádřil, a to už byla doba, kdy vládnul Miloš Zeman, tak já jsem vyjádřil jako jistý ocenění, který se mi tehdy zdálo upřímný, prezidentství Václava Klauze ve srovnání s Milošem Zemanem. A sál tak jako na to koukal a pak se asi ve třetí řadě vstyčil takový starší pán a strašně mě sprdnul. Ale jako opravdu, víš, kdo to byl? Můj tatínek. Tvůj tatínek, přesně tak. Byl to tvůj tatínek. Jak řekneš, strašně mě sprdnul, nebo to byl nikdo jiný? No, ale bylo to, bylo to, bylo to, jinak tady moc hezký vždycky. Takže, <laughs> možná k tomu Slovensku, pevnou. No, já bych ještě chtěl říct, že Lito Mašel, jo, ty, ty, jak ty to máš tady, Že Lito Lito to... mám taky já v srdci. Já ani nevím proč, já jsem přijedu a mám pocit, že jsem doma, to je jedna věc. Máš všude. A, a druhá věc, mě to interesuje, že je to řečeno s velikánem Milošem Zemanem, jakýsi ostrůvek pozitivní deviace. Já mám pocit, že výskut blbů je tady na čtvereční kilometr zdaleka nejmenší, který jsem kdy v životě potkal. Tak, takže vám za to děkuju. A taky se tomu v Praze přezdívá Breedlove. Breedlove, jo, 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 to je a, asi právě, ne? A určitě, určitě. No, tak prýva, tak určitě. Jak se tady jmenuje stavřita? Breedlove, že jo, 30 let. <laughs> <laughs> OK, pojďme, pojďme na to Slovensko. Já už jsem říkal, že to má hodně důvodů, proč nás to má zajímat. Jaký jsou podle tebe? No tak... To, co se děje teď na Slovensku, asi lec, lec kdo pozorný vnímá. A vidí, že to není úplně normální, a že to, co předvádí ficová vláda, je poněkud jízda po tobogánu směrem do pekla. A to neříkám jen tak. Vidí to i zahraniční diplomaté, vidí to hlavně sami Slováci, tedy ti, kteří tu ficovou vládu koaliční nevolili. A myslím, že ta atmosféra na Slovensku je čím dál tím tvrdší v tom, že. To uchopení moci dává příklad jakýhosi mafiánského státu. Něčeho, co jsme netušili, že můžeme znovu zažít. Jo? Že takhle lusknutím prstů se změní celkem funkční a relativně i svobodná demokracie ve stát, který tenduje k autoritářství a k uzurpaci moci, že dokonce někteří demokraté, kteří tam na tom Slovensku se narodili, žili a dělali politiku třeba nebo žurnalistiku, tak mají pocit ohrožení svojí vlastní existence. No, proč volby? Protože Slováci budou volit už za, až tenhle podcast vyjde, tak to bude 14 dní, je to za necelé tři týdny svého prezidenta, což je vždycky jako na Slovensku pozoruhodná věc. Mimochodem, Slovensko bylo země, která měla dřív přímou volbu než my, Zavedla ji poprvé před 25 lety v roce 1999, a to proto, že se nedokázalo zvolit v parlamentu v tom období už rozkladu mečiarismu žádného prezidenta po Michalu Kováčovi, tak zavedli přímou volbu a jako prvního si zvolili dlouholetého normalizačního bolševika a primátora jako Šic Rudolfa Šustea. A... Což jim posléze potom s různými přestávkami Zbylo a, a pokračovali v této praxi. Jo? No, já bych si jim tak neposmíval. A... Já se neposmívám, to, to nemyslím jako a... legraci. A teď mají volit znovu. Jo? Ta situace je tam uh, jako komplikovaná, nebo zajímavá tím, že se rozhodla nekandidovat prezidentka Zuzana Čaputová. To znamená, že ona je teď v pozici S on to, to, to nevězní loupě, ale jako fakt úplně k chromé kachny. To je ten výraz pro to amerického prezidenta po no, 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 no. volbách. Ano. A přestože by asi její šance byly, byly poměrně slušné, a tak se do toho pouští jiní. Já musím říct, že když se člověk podívá na ten, na ten peleton těch kandidátů, tak až na malé výjimky ho jako, jímá trochu hrůza. A samozřejmě nemůžeme brát průzkumy, tak, jako, že mají vždycky pravdu, nicméně tady to vypadá téměř jednoznačně, že to první kolo učiní jenom to, že do druhého kola pošle, pány Petra Pelegríneho a, a, a Ivana Korčoka. Přičemž Ivan Korčok je jako naděje liberálního nebo demokratického Západního Slovenska. Je to měli normálního Slovenska, no. Slovenska, člena Evropské unie, člena NATO, se svými závazky spojeneckými a vazbami na Evropskou unii jako, jako společenství postavený na volném pohybu osob zboží a kapitálu. To znamená země, která neohrožuje ostatní. Ano, ano. A on je společný kandidát opozice a e, vlastně to demokratické Slovensko, když zní to možná na nafoukaně, když e, to takhle říkám, tak se k němu jako upíná. E, ten souboj bude jako hrozně těsný. No proč se upíná? Jo? Myslím, no že tak... to je to nejdůležitější na těch volbách, je, že on by se měl zase znovu ten prezident stát jakýmsi elementem vyvažování proti tomu, jak je uplatňovaná moc vládní. Jo? No, ta politická, já... hlavně ta politická. No, s tím souvisí bod číslo dvě, který jsem chtěl říct, a to je, že jeho proti kandidátem se s největší pravděpodobností hraničící s jistotou stane současný předseda Slovenského parlamentu Národní rady Slovenské republiky a předseda strany Hlas, to je druhá nejsilnější strana na Slovensku, Petr Pellegrini, vlastně relativně mladý, byl to předseda vlády, který to vzal po Ficovi v roce 2018. A v roce 2023, to znamená loni, po těch podzimních volbách, on vlastně mohl rozhodnout, kdo se stane slovenským premiérem. Jestli on nebo Fico, velmi no, ale... zjednodušeně řečeno. A jestli na Slovensku bude vládnout vláda, která bude jasně prozápadní, a nebo jestli se vrátí Fico. No a on se rozhodl, že to svěří do rukou Ficovi a za to dostal tu nominaci. No, myslím, že to stojí za to se u toho chvilinku zastavit, kdo to je Petr Pellegrini, aby bylo jasno, že začínal v tom směru. Roberta Fica. Byl to člověk, který se pohyboval uprostřed toho vedení strany, ale to vedení strany si z něj dělalo trošku podržtašku, respektive posílalo ho do apatiky pro semtele a zacházeli s ním způsobem, který byl ponižující a myslím, že ho šikanovali, především pro jeho homosexualitu. Ten, ty vztahy byly velmi napjaté a dokonce vypráví insajdři slovenští o tom, že si vzájemně nafackovali. S a, s Ficem. a Petr Pellegrini se rozhodl ze směru odejít a založil si politické hnutí, které se jmenuje Hlas, jako důkaz toho, že už to dál nechce snášet. To znamená, a že to bude ta proevropská sociální vztahy demokracie. Mezi, mezi Ficem a Pellegrinim myslím, že do dneška nejsou úplně ideální, i když Pellegrini se rozhodl Fica podpořit. A to před volbami byla taková zvláštní atmosféra, ve který... Dokonce západní diplomaté říkali, věřme tomu Pellegrinimu, že on bude jiný než Fico. Hmm. Fico říká, že jeho retorika proruská a jeho pomahačů jako, jako toho Blaha a podobně, že to je jenom předvolební takový humbuk a že po těch volbách on se znormalizuje. Dokonce podle svědků říkal Fico představitelům slovenských politických stran, že ho nezajímá nic jiného než vnitro a spravedlnost a že zahraničí to si nechte, udělejte se mnou koalici. Nakonec se ukázalo, že to tedy bylo jenom takové vábení a že skutečnost je zcela jiná. A myslím, že Pelegrínu to není příjemné, v jaké situaci se ocitá, protože on je na pokraji politického bankrotu a to i v situaci, kdy se stane prezidentem, pokud by se stal. Protože bude naprostým vazalem Roberta Fica. Robert Fico totiž nepotřebuje Petra Pellegriniho, ale potřebuje hlasy jeho strany. Té strany to, to, jsou, to jsou zpátky hlasy. domů z jo, podle hesla. A právě, protože pocházejí z toho směru, tak hmm. jim často nedělá potíže se tam vrátit. Možná, že se tam najde nějak někdo principiální, ale přesto Robert Fico potřebuje hlasy. A Petr Pellegrini není přítel. Není. A myslím, že nikdy nebude po tom, co spolu zažili. Říká se o něm, že je takový bílým koněm toho smeru. Hmm. Teď. Nebo Roberta Fica spíš. Ale já si myslím, že není bílým koněm a že je spíš rukojmý. Že je unesen. A Ale to když... se nechal dobevolně teda. Je... A dokonce diplomate, ze kterými jsem mluvil o tom, jak si představují, že by byly preference toho Fica. Zdali preferuje Pelegriniho na post prezidenta, nebo jestli mu je... Ivan Korčok vzdálenější a bojí se ho více, tak říkají, že je to velmi zvláštní situace, protože si dovedou představit, že Ficovi je to úplně jedno. Vzhledem k tomu, že dokázal na současnou prezidentku nadávat do amerických kurev. No, to neřekl přímo on, to řekl ten, ten, ten Luboš Blaha. Dobře, no, ale, ale smál se, stál no, za ním a smál Fico se, se smál, to no, znamená to je souhlasil s tím a měl z toho radost, což je to samý, tak proč by to nemohl dělat s Korčokem a měl by aspoň vnitřního nepřítele, kterého by mohl považovat za, dejme tomu, já nevím, takovýho šoroše, jako má Orbán. A na rozdíl od Pellegriniho, který ho potřebuje politicky zcela zničit. Hmm. Někdo říká vykasrovat, Sebrat mu tu partaj a nechat ho někde šeškovat buď jako prezidenta, anebo třeba na půdě Evropského parlamentu. My mimochodem máme do Bratislavy namířeno, to je na vlastně naše příští vystoupení. Jsem zvedají, do jaký Bratislavy přijedeme, protože je pravda, že ten Petr Pilegrini sice hraje docela jako umět pozici toho jako uměněného, On se, on se nechce přímo zašpinit s tím Ficem, který prostě to Slovensko vzal útokem a na pak s Andrejem Dankem, což je předseda slovenské národní stany. A o tom bude ještě řeč jo, o Andreji Dankovi, protože na Slovensku bohužel dneska platí, že i ty nejbizarnější figury, tam máme, a proti nímž je Jaroslav Foldina, umírněný vzdělaný centrista a státník. Zdravíme Jardu. Ano. Stav... <kly> tak ty figury jsou tam hrozně důležitý, a můžou ty volby rozhodnout. A proto druhé Slovensko, proto Slovensko, Bratislavské Slovensko, které volilo Michala Šimečku nebo Richarda Sulíka, je to prostě symbolicky strašně důležitá věc. Já nevím, jestli si pamatujete, ale určitě si to pamatujete, jak, jaký, jaký defetismus až do chvíle, než Mikuláš Minářek, jako, tak pojďme s tím něco dělat. Tady vypuknul po vítězství Miloše Zemana v roce 2018, ve chvíli, kdy tady prostě byla většina Andrej Babiš, komunisti a SPD 115. Jenom takový zemi jsme žili ještě nedávno a uvidíme, kdy v ní budeme žít znova. Jo. Ale to je případ toho Slovenska. Oni se prostě upínají k tomu, že případný vítězství Ivana Korčoka, byť prezidentský právomoci na Slovensku jsou vlastně podobný velmi těm našim, takže jako nezvrátí to, takže je symbolem. A je pravda, že ten Petr Pelegejny a jakkoliv se snaží trochu jako distancovat, tak on je prostě pod tím dneska podepsaný. To, co tam ten Fico předvádí, on sice získal 24% hlasů, ale chová se jak ve svých jako nejdivočejších letech po roce 2012, kdy jich měl 40. A jestli si tady někdo stěžoval na to, že Fialová vláda přišla a neměla plán, Možná, že jo, ale co ho měl a to taky nebyla žádná jako pajáda, protože jestli ta první věc, kterou uděláš, že totálně překopeš trestní řád, aby si zajistil v podstatě beztresnost pro sebe, případně pro svý lidi. No, hlavně tak, pro svý lidi. Pro hmm. svý lidi. Tak to je jako úností země. To je jako s plnou pajádu a pod tím je ten Petr Pelegrini nepodepsaný, Na to bude Ivan Korčok upozorňovat. Ten vtip je v tom, že to je úplně jako školní příklad toho, jak lze unést demokracii a přeměnit ji v zatím něco beztvarého a morfního, co smrdí tím, že, že, přijde jakási autokracie, která bude zločinecká, vlastně až mafiánská, protože jediným cílem, který je srozumitelný, jsou beztrestní kunčovti, kamarádi a členové mafie a kšefty. No žádný jiný cíl to nemá. Dokonce je tam patrná jedna taková nepopiratelnost, že ten Fico vlastně jako zrazuje to Slovensko nejenom tím, že ho obrací k Rusku a že se přihlásil k těm meetingům, kde ten Blaha mluví o tom, že to Rusko je přítel a že všichni ostatní jsou nepřátelé. Ale že kamarádi s Viktorem Orbánem a nechá si od něj radit, jakým způsobem ten stát má ukrást. Přičemž Slováci dobře vědí, že Maďarsko má zálusk na jeho jižní část, na jižní část Slovenska, kde žije obrovská maďarská menšina na 5 milionů obyvatel, je tam na tom Slovensku zhruba 500 tisíc lidí. Někteří z nich mají dvojí občanství a někteří jsou jenom se hlásí k národnosti. A ti, kteří mají dvojí občanství, o což se Orbánovo Maďarsko staralo nejenom na Slovensku, ale taky v Zakarpatí a v Rumunsku, je volební právo v Maďarsku. To znamená, že slovenští Maďaři, kteří jsou slováci a zároveň Maďaři, volí i v Maďarsku. A je takový patrný trend, na který upozorňovala Zuzana Čoputová před časem, že Maďaři s podporou maďarského státu skupují nemovitosti v jižním Slovensku a to ve velké míře. A to přátelství, které vytváří ten Fico s Orbánem, nijak nebrání té maďarské expanzi, respektive vlastně jí podporuje tím, že zmizely maďarské politické strany a rozpustily se právě v takovém sporu o to, jestli Maďaři mají být integrální na Slovensku, nebo jestli mají spolupracovat s Maďarskem. A jejich reprezentace přestaly bavit, protože začala bavit ta Ficova strana. A to je pro mě jako signál toho, že Ficovi o Slovensko nejde vůbec. Že to, jak provokuje Evropu, to už není provokace typu Orbána, který předvádí Jakýsi hokinářství a vydírání Evropy pro to, aby dostal víc peněz a včas. Ale Fico není tento druh hokináře. Fico se, jako kdyby se zhlédl spíš v Erdoanovi, jako v tom, že on se, bude. To se dost věří s pětimilionovou zemí. No a právě ten... proto mně to připadá vadný, že, jako by slyšel Miloše Zemana, že potřebujeme politiku mnoha azimutů. Když mluvíš o Miloše Zemanovi, promiň, hmm? no, tak to bylo teďka vidět, mimochodem, proč se taky o to máme zajímat, protože my jsme pořád ještě součástí uskupení jménem Vyšegrádská štyska, že jo? Byť, jako... No, neformálně, neformálního diskuzního klubu. Ale... Uh, no, myslím si, že ono v minulosti jako velmi kooperujícího. Dneska, teď to bylo minulý týden, byla 4 v Praze. Já jsem teda slyšel, že se to odehrávalo opravdu v poměrně velmi chladném ovzduší. Slyšel jsem, že jestli něco Petra Fialu jako opravdu Kromě asi celkových tendencí Roberta Fica vytočil, tak to bylo, když se šel, což patří k tomu v obrazu dnešního Slovenska, poklonit na hrob Gustáva Husáka. jak říkal teďka v našem oblíbeném přátelném podcastu Bardy and Káčer, Rostislav Káčer, jestli se půjde 14. března taky teda poklonit na hrob Josefa Tisa, aby to měl komplet. Jo? A potom, když ta, když ta Beštiska skončila, ta oficiální, zatímco Donald Tusk jel za prezidentem Pavlem, tak Orbán s Ficem jeli k Zemanovi do té do ložnice tam. jo, no jo ne, ale pozor, jako tam, ten sentiment k Husákovi není nic minoritního na Slovensku. Jo? Přeci jenom Slováci sami, mý slovenští přátelé, mi vypráví o tom, jak existuje takový narrativ slovenský, že Nejdřív jsme byli okupováni Němci a teď jsme okupováni Spojenými státy. To období normalizace pro Slováky není tak významně negativní, jako bylo třeba pro nás tady v Česku. A vnímají ho jako, jako nějakou část své historie, která do značné míry byla pro ně jako národnostně v pořádku. Jakoby tápali v tom, kdo vlastně jsou národnostně, jestli jich sebevědomí národní je vlastně dostatečný a jestli jim umožňuje nemít z toho hluboký mindráky. Já jsem nedávno nakupoval někde brinzu. Kde? E, někde, říkám. Někde. Nechci prozradit to místo, abych ty paní neublížil. Slovenská prodavačka prodává brinzu, chodím si tam kupovat a moc dobrá je. A říkal jsem, jak to vidíte teď u vás doma, to není žádná legrace. A ona říká, a to chlapče je moc dobře, že my potřebujeme vůdce. Protože největší neštěstí Slováků je v tom, že jsme neměli nikdy krále. Moji slovenští přátelé to vysvětlují tím, že, že ta pochybnost o tom, že jenom touha odmaďarizovat se nestačila na to, aby se vytvořil skutečný národ, neboť slovenské obrození bylo plné rozpaků z toho, zdali nemají být místo Slováků Rusy a že jejich obrozenci o tom velmi nahlas přemýšleli dosti často. Nakonec naštěstí tedy zvítězilo to, že jsou Slováci. Nicméně ten sentiment vůči Rusku, taková ta potřeba prezentovat panslovanství, tuhle tu zhovadilou sovětskou propagandu, která vytvářela jednotu těch sovětských republik jako kolonií, kteří spolu souvisí tím, že jsou slované. Mimochodem, Nevím, jestli jsem to někde neříkal, že existuje takový výzkum genomu v Čechách a na Moravě, který říká, že u nás je asi 30% podíl slovanských genů a u toho se ty genetici tak usmívají, říkají pravděpodobně z roku 45. Slováci nějak zapomínají na to, že za druhé světové války zautočili na Polsko, že zautočili na sovětský svaz, Promiň, já, já tě přejuším, jako, a to souvisí s tou náladou před těma obama. není tohle jako nespravedlý. Přece jenom, jak jsem říkal, Fico uh, jako nemá 42%, jako měl v roce 2012, kdy teda si hrál na proevropského politika že jo? a otevíral uh, tamhle konference Globseku v Bratislavě a pak zajel do bílého domu. Vlastně, kdyby se Petr Pellegrini rozhodl jinak, tak dneska na Slovensku vládne normální vláda. Myslím, že to Slovensko je normálně štíplí stejně jako to vidíme tady. No, jo? No, ale, že, že bych jako jim nepřipisoval tak autoritativně ale no, jako nějaký veřejné vlastnosti a názory. Globseku v loňském roce ukázal výsledky, které jsou alarmující v tom smyslu, že minimálně polovina slováků, možná něco málo, přes polovinu slováků, má dojem, že svět je řízen tajnými vlivnými osobnostmi že je to spiklenectví a že je vztah pravda. k liberální demokracii mají takový, že to považují za nebezpečí a že se přiklánějí k autoritativnímu režimu více než k demokracii. No, tak to... No, to znamená, že jsou tam... Zároveň tam jsou taky jiný čísla, který říkají 78% Slováků podpově demokracii. Jsou tam nějaké prvky no. ve veřejném mínění, které nejsou překvapivé. Ta slovenská situace je specifická v tom, že ten národ vidí některá nebezpečí jinak, než například třeba u nás. Jasně, nicméně myslím, že ty voliči opozičních stran a, a Ivana Korčoka je vidí docela jasně. Stejně jasně tak, jak je tady teď popisuješ. A my jsme vlastně před těma volbama hodně slyšeli ze všech stran. A já jsem to slyšel i u českých politiků, že vlastně ten Fico jako podívejte se, s jakým materiálem tam musí pracovat, jo, který se ale taky tím, co říká, stále vychovává. Že jo, jo. A On si tam prostě bude hrát jednu hru pro domácí publikum, ale pak přijede do Bruselu a všechno odkývá a s ním se dá vždycky dobře domluvit. Já jsem teda slyšel, že se zejména s ministrem obrany Kaliňákem, což je dvojka smerů a Ficův jako nejbližší kumpán posledních 25 let, dá skutečně domluvit úplně na všem, což nevím, jestli zní úplně jako za každou cenu pozitivně, ale je teda fakt, že mě to, co teďka je, je ta rychlost, kterou oni, oni nasadili, tom zbližování se s Ruskem přijde naprosto vlastně neuvěřitelná a nechápu, kam to až moc míří, protože jako jedna věc je říkat něco před hlubama A druhá věc je, když už jsi v tom úřadu, tak proníst ten projev, že bych si nedémonizoval Rusko, což mimochodem teď jsem čet moc hezkou odpověď, protože Robert Fico se zlobil po té, co Italové vlastně stáhli svou vzdušnou obranu Slovenska, tak říkal, kdo bude naše jednotný, nebo kdo bude chránit naše strategická místa, Jo, a Slovensko, a myslím, že to byl Martin Novák, jemu na který mu na to napsal, tak jako především je potřeba se nebránit, když se něco stane, že jo. Je mm -hmm. potřeba se s tím agresorem domluvit, postoupit mu kus území. jo, a hlavně, že je mír, tak no, jako ale to když, má. Když oni mluví o míru tak, že Rusko není žádné ohrožení, tak na co potřebují obranu? Jo, tam jako nepotřebujou. Nepotřebujou třeba naše gripeny, který chrání jejich vzdušný prostor. To bych velmi doporučoval naší politické reprezentaci zvážit, protože Italové třeba stáhli svoji protivzdušnou obranu pozemní, kterou tam na Slovensku měli, protože jim připadá, že Ficova vláda po 100 dnech zradila spojence. A je to... Což mimo což je mimochodem teďka to bylo taky bezprecedentní, kdy vystoupil britský velvyslanec uh -huh. v Bratislavě a plynou slovenštinou to bylo opravdu dobrý. Jako říkal, vymluvíte o západu, jako kdybyste na něj nechtěli patřit, ale přitom jste se k němu vždycky jako dobrovolně v lepších jako časech hlásili, tak já tomu nerozumím. Vychodem Fica to strašně rozčílilo, ten, ten, ten vstup britského velvyslance. Já nevím, jestli ho to rozčílilo, nebo jestli je tak dobrý herec, spíš to druhý, protože s tím musel počítat. Jo? Hloupej není. On a Kaliňák jistě nejsou idioti, ale jak si hezky říkal, že je schopný, tak já si myslím, že je všeho schopný. A... To Slovensko je totiž zajímavé, jak to je relativně malá země, tak oni se dost znají mezi sebou a ten vliv jednotlivých rodin, to znamená, ten biznis slovenský taky má významný vliv na to, jak vypadá politika. Vzpomeňme si na Gorilu třeba, jo? tam ty, ty to určitě umíš popsat zpětně, co to bylo za, za kauzu, kdy jedna podnikatelská skupina velmi významná, jedním z jejich představitelů, akcionářů byla načapána při nějakém konspiračním rozhovoru z politiky tehdy a někdo to nahrál, že ano. A myslím, že dneska vlastně po tom, co si slovenská společnost zažila s tou vraždou novináře Kuciaka a jeho přítelkyně Martiny Kučnirovej, tak o tom vzedmutí toho občanského světa, který chtěl spravedlnost a vyšel do ulic a fico padl. A, a nahradil ho Pelegyne jako předseda vlády tehdy ano, ještě ano, na dva roky. Tak najednou byla už omletá. Přestože jsou každý čtvrtek demonstrace a velmi významný počet lidí přichází do ulic, tak to ale nemá tu sílu zastavit nebo zvrátit ten politický vývoj toho kradení státu. Já jsem chtěl se ještě mimochodem dostat k jedné aktuální věci, která se týká toho tématu, který jsme mluvili předtím, a to je ten stav Rusko, a tedy setkání ministra zahraničí V. Blanára s Slavrovem, což byla jako fakt unikátní věc, musím říct. Jako já jsem na to koukal, říkal jsem si, není to jako ruská provokace, není to jako fotomontáž, to přece jako minister zahraničí členský země na to teď jako neudělá. Jakoliv je nepochybný, že jako nějaký diplomatický kanály mezi Ruskem a zbytkem se tam musí fungovat. Jo. A ono ne. A já jsem, se, já jsem se díval, kde je to Blanár. A na Slovensku měli jeden mimochodem takový zajímavý zvyk, s kterým já moc jako nesouhlasím principiálně, protože si myslím, že volby jsou o to, aby se pak po nich obsazovaly ty úřady. Ale oni vždycky měli ministra zahraničí kariérního diplomata který pak jezdil po světě a jako leštil ty prusery. Mimochodem, ten Ivan Korčok je taky bývalý minister zahraničí Matovičovy vlády. Jo. Když to ten Blanár, to už je... Říkáš jako... to s despektem a a nikoli vůči, respektem, nikoli... Korčokovi, ale vůči Matovičovi. No, vůči Matovičově vládě, protože to je, myslím, že jako Matovič, jako, jak to říkáme, desetiletý chlapec s padesátiletém těle, je jedním ze zásadních jako, důvodů toho, proč to Slovensko vypadá teď, jak je. Ale ten Blanár je jako fascinující postava. To je jako smerák, takový ten klasický, pevný, který se jako proslavil tím, že třeba měsíc před útokem na Ukrajinu chodil po Bratislavě a spolu s ostatními tam skandoval vzkaz Spojeným státům, že Slovensko chce mír na Ukrajině. To byla tehdy klasická ruská propaganda, že když to věděli, že tam No, jako tam, že ta hybridní mír, tam válka na Slovensku je daleko účinnější než u nás. Prosím? Že ta hybridní válka je no, na Slovensku účinnější než u nás, ano. No, případně přesně pak jako roznášel takový ty úplný blbosti, které se ale v těch řetězových mailech a na Slovensku, kde ta veřejnost, jako, a to říkají moji kamarádi, slovenskí novináři, kteří o tom jako mají průzkumy, je opravdu jako náchylná těm jako, úplným blbostem věřit víc ještě o něco než v Česku a my na, to, na tom nejsme no, teda... No to může... je ten průzkum o tom, no, že no, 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 no. 52% Slováků věří on, konspirační teorie. On upozorňoval, že ta ukrajinská horská útočná brigáda má stejný název jako protipartizánská nacistická skupina, že to byla Edelweiss, nebo tam prostě úplný jako nesmysl. A jako zjevně to není člověk, který by měl jakoukoliv vlastní vůli. Že jo? Ten tam sedí a jenom vykonává příkazy Fica, Kaliňáka, případně mladýho Kaliňáka, což je teda taky pozorovná postava té synové CBT ta Kaliňáka je to šéf poradců. Já než jste ho někdy viděli, nedávno putovalo hodně sociálníma sítěma jeho rozhovor pro Newsroom ČT24 a to teda jako je zážitek. Jo? to byl takový jako Jiří Ovčáček, ještě o něco arrogantnější a mladší. Ano, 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 jasně. Mimochodem, jako když jsme u té slovenské vlády jenom... Já si pamatuju, když jsme seděli v těsně po slovenských volbách, já jsem měl natáčení Živý časního pondělí a měl jsem jako hosta, hostku, hoststvo, jak máš rád, že? Hostku slovenskou... Ty, ty si koleduješ. Já myslím, že si koleduješ. Slovenskou, slovenskou novinářku Zuzanu Kovačevič-Hanzelovou, což je jako slovenská hvězda, byla v slovenské televizi, pak měla dlouho pořad na sme.sk. A teď se stáhla z veřejného života doslova vyštvaná prostě hmm. pod těma útokama. A ona tehdy říkala, vy si děláte legaci z naší ministerně kultury, kultury. Šimkovičové, že to je dostatečně bizarní, aby to Češi jako byli ochotní od Slováku přijmout, ale přehlížíte ty důležité věci. A ono, já myslím, že neměla pravdu, že se ukázalo, že skutečně Šimkovičová je naprosto neuvěřitelný materiál. Ona si všimla teď, že se dá platit mobilním telefonem. No, No, ale jako poznámila to hrozně překvapeně na tom svém. To je bývalá hvězda televize Markýza. No, tak víš, co to musí být? To je jako prohlídneš, prostě najednou zjistíš, jak Hele, já, já, já se tě nebudu ptát, kdy si poprvé zjistil, že se dá platit mobilním telefonem. Já jsem byl průkopníkem placení mobilním telefonem. To, potom nepochybuju. No, nicméně, kromě té jako na, dávané tuposti, která tam jako funguje, tohoto typu, tak ona jako velmi systematicky šlape po eh, penězích pro veřejnoprávní média, pro občanskou společnost a ona ví, co dělá. A navíc jako je zjevně polichocená a patří do té party. Že? Jo, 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 ale to je právě to zajímavé, že ta vláda je tím ficem složena převážně z užitečných idiotů, zatímco ten Kaliňák není idiot. Jo? A tam, když si vzpomeneš na tu situaci, kdy Kaliňák byl v Americe u ministra obrany, mm -hmm. vyzvedávat si nějaký F-16, což teda bych doporučil američanům ještě zrevidovat, protože na co je potřebují, když nemají žádný ohrožení, tak je to škoda, že jo, mohli by být na Ukrajině. Já bych byl pro, aby dali na Ukrajinu radši. Na mě teď napadly úplně hrozný věci. Že bychom je měli mít taky teda. Jo, je, tak, Slováci mají v 16 je taky. Tak na druhé straně byla Epitetici. ta, schůzka, byla ta s Lavrovem, ministra, ministra zahraničních věcí. No. Tak tam jako teď ukážeme světu, že jsme, jak to říkali, Národ, který je samostatný, nikomu nepodléháme a děláme svou vlastní zahraniční politiku, tak to mně přišlo jako hodně vtipný. No, jasně, tak to je do jistý míry ukázka toho pragmatického oficiálního přístupu ke, ale jako taky někde končí, že jo. Hmm. Abychom se vrátili k těm prezidentským volbám, hmm. protože ty hmm. jsou, ty jsou fakt a jsou zajímavé. Já jsem nedávno moderoval setkání s Ivanem Korčokem v Praze, kde přišlo, přišla slovenská menšina a kladla mu otázky. A mimochodem, na Slovensku se sice volí korespondenčně, ale jenom v parlamentních volbách, takže se nemůže volit v těch prezidentských. Takže kdo, kdo chce volit Ivana Korčuka nebo Petra Pellegriniho nebo kohokoliv jiného, tak musí jet na Slovensko. Což může být taky docela zajímavý, protože 70 tisíc hlasů, které byly v těch posledních volbách, jako můžou tam hrát dost důležitou roli. Jo. Tak. Takže řekneme našim Slovákům, kteří žijí v Čechách a na Moravě. To je jejich věc, to já nikoho do toho nechci musít. Nicméně uh. mě zaujalo jako několik věcí, že, ten, že vlastně ten Ivan Korčok mi přijde, jednak vypadá jako Petr Kolář. Nevím, jestli se toho někdo všimnul, ale to je prostě Petr, nemyslím toho zpěváka. Myslíš jako typy, typově? Typově, 60-letý elegán v drahých bílých a s minulostí toho? velvyslance Zásudci ve Spojených státech. Ne, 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 myslím, myslím přítele po boku. Mm -hmm. jo? A má i velmi podobný velmi podobnej životopis. A já jsem se ho zkoušel ptát na takové věci, jako, který jsem považoval za, aspoň jako, aby to nebyla taková selanka, tak jsem se ho třeba ptal, jestli je pro registrované partnerství. A on říkal, ano, jsem, myslím, že Slovensko k tomu už dospělo. Upozorňuji, že na Slovensku nic takového není, my to máme od roku 2006. Měli bychom to udělat. A zároveň okamžitě dodal, ale taky respektuju, že na Slovensku je ústavou dáno, že manželství je svazkem muže a ženy. Což tohle je v Česku postoj umírněného konzervativce. Na Slovensku je to vlastně skoro to nejliberálnější, ještě zvolitelný, tak, protože samozřejmě, že v progresivném Slovensku najdeš jako daleko liberálnější názor, ale něco, co jako typ kandidáta, který může získat 50 plus 1 hlasů. A takových odpovědí tam měl celou řadu, byť některých mě jako docela příjemně, nebo příjemně mě to je jedno, ale jako překvapil třeba říkal, že by slovenský hokejisti, který hrajou v Rusku, neměli hrát na mistrovství světa v Praze a v Ostravě. Jo, nebo že by se nebavil s médiama typu hlavné zprávy, což je jako, nevím jak to, proti, proti tomu jsou parlamentní listy New York Times. Jo, a, a, s nimi ale mluví ten Fico. Mimochodem, teďka podle posledních průzkumů on má šanci vyhrát první kolo, ale to druhý kolo zatím vypadá, ve všech průzkumech zatím vyhrál Petr Pellegrini. Jo. Já proroč, jsem... No, ten musíme říct, že tam je ještě jeden kandidát, ten jsme je ještě Stefan Harabín. A, no, ale a... je tam víc těch kandidátů. No, ale... tak ten je nejdůležitější, a ten je nejdůležitější pro ten nejdůležitější. počet hlasů. No. Já nevím, jak to nazvat, jak, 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 toho člověka popsat. Já myslím, že nemáme ekvivalent, když nevememe toho už zmíněného Jardu Foldinu a skřížíme ho s Jindřichem Reichlem. Jo. Ale udláme z něj soudce nejvyššího soudu. I, přesně tak. Má, zkuš... má za sebou zkušenost, která je vlastně jako respektovatelná. No, no. To znamená někoho, kdo vykonával nějakou respektovanou funkci, zastupoval nezávislé soudnictví na tom nejvyšším místě. Štefan Harabin měl v minulých prezidentských volbách 14%. A, a 10% to měl Kotleba, upozorňuji ještě. No, okay. jo, no, no tak furt to no, no, no. jenom potvrzuje tu moji teorii, o které ty si říkal, že bys nebyl tak přísný. Tak já taky nejsem přísný, já jenom Zpevedli, používám nej. fakta. Jo. Bohužel. A tenhle Štefan Harabín má teď v průzkumech něco přes 11 To znamená, pořád má ještě dost hlasů k tomu, aby rozhodl to druhé kolo v případě, že jeho voliči se rozhodnou k volbám vůbec jít. Což si myslím, že rozhodnou se jít. Kdyby jich byla polovina, tak stejně je to pro Petra Pellegriniho. Říkám, kdo se chce podívat na to, kdo je Štefan Harabín, ať se podívá na YouTube, na jeho novoroční projev. On si točí jako videa má jako velký zásah na tom Slovensku. Ale jeho novoroční projev vypadá tak, že ten silvestrovský večírek ještě zdaleka neskončil. Ale přesto tam má 11%. To je on si kdysi založil svoji že, stranu, ruskou stranu vlast. Což že, to zní tak jako vždycky stejně. A v roce 2019 kandidoval poprvé na prezidenta, ale do roku 2014 byl předsedou toho nejvyššího soudu to je opravdu obskurní figura, kterou byste tady čekali na mítincích Jindřicha Reichla. Mm -hmm. jako tam by byl vytleskaný, něco by plácnul a odešel by. Tam je to člověk, jehož voliči můžou rozhodnout ty volby. A já jsem se o tom bavil s lidma ze štábu. No rozhodnou je, ne že Rozhodnou. Ivana Korčuka, oni mi říkali docela zajímavou věc, že to vlastně dost omezuje možnost taktického pohybu Ivana Korčuka, že on na jednu stranu potřebuje, aby ty lidi pokud možno nepřišli k druhému kolu, protože si řeknou, že ten Pellegrini je stejný jako Korčok. Že to mm -hmm. je pro něj dobrý. Ale že zároveň to jako znemožňuje trochu, nebo to omezuje případně Ivana Korčoka v tom, že by jako hrál ty svoje silné vzkazy tomu svýmu volebnímu jádru. Jako nezávidím to, protože jako Otázka je samozřejmě takhle. V tom roce 2019, když vyhrála Zuzana Čaputová celkem jasně, tak jako hlasy e, Harabína nikomu nepomohly. Ale myslím, že letos tím, jak to bude asi mnohem těsnější, že budou hrát důležitou roli. Možná, že už budeme překvapení tím, jak to bude jinak, než říkají průzkumy. To nevím. Jo. jsou no, teda, tam, to, jsou jsem chtěl tam, říct. Jsou no. tam ještě předpoklady těch sáskařských kanceláří, který tedy preferují toho Petra Pellegriniho dramaticky víc. Jo. To znamená, že, že má velký náskok ve druhém kole podle sáskařů ale i ty mohou někdy selhat, jo, tyhle předpoklady. Ivan Korčok říkal, vyprávěl o tom, že jezdí po Slovensku po těch baštách právě těch harabínů a že se setkává jenom s vlídnými a přátelskými reakcemi publika. No, jako dobře, to konec konců i nás jako přijela ostéva po tom, co no, zvoní řek docela milé. Negativní, tak... no, no ne, chci tím, chci tím, říct, že ano, jako i v, v místech, kde jako jsou lidi... pozitivní no, jo, jo, a, stadion jako pro 20 tisíc lidí, ale hospodu pro 200. Ne, já z toho nedělám jo. žádný závěr. Já dělám jenom, jenom reflektuju jeho zkušenost, kterou mě říkal a já ji tedy opakuji, že má z toho radost, že navštěvuje regiony, které nejsou jako typicky regiony, které by ho volili. Já mám z něj takový pocit, že jak si o něm mluvil, jak, co to je za typ lidský, že jeho největší slabinou je, že vypadá chytrej. Míš Breile Jsem mu říkal jenom, ne, nebuď, prosím tě, nikdy ne, netvař jako intelektuál. No to já vím. <laughs> tak um, nevím, možná, že, že mu to není k věření, jo? že není ne, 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 intelektuál. Čaputová nehrála rozhodně hloupý v roce 2019 a vyhrála. Za to Slovensko nepodceňuj. Já nepodceňuju. Já mám jenom obavy z toho, abychom si nedělali zbytečné iluze a abych, abychom si nemysleli že ta volba prezidenta jako dramaticky změní ty poměry na Slovensku. No to je rozhodně Ona je nezmění, ona je může jenom časem nějak rozmělňovat, filtrovat, Bůh víco, ale byl by to stejně jako velmi intenzivní boj a ten prezident bude muset čelit, a to si myslím, že i Petr Pellegrini, neomaliným a tvrdým tlakům ze strany Ficovy vlády. Já jsem byl v Bratislavě nedávno a sešel jsem se tam s přáteli, některými bývalými diplomaty a novináři a tak dále. A mě překvapilo, že, že vědí, o co jde, že si to nemalují na růžovo. Že říkají, že to ohrožení těch, kteří kdy stáli proti Ficovi, může skončit dokonce na hranici jako fyzických napadení. A že ten boj proti neziskovkám, který jsou orientovaný na lidský práva, proti nezávislým médiím, bude ultimativní. Povede tudy, kudy je možné je vyhladovět. A dokonce si myslí, že Fico zavede stejně jako v Rusku tu roli zahraničního agenta pro instituce, které nejsou vládní, ale mají nějakou finanční pomoc ze zahraničí, případně je v jejich středu někdo, kdo není Slovák. Já jsem mimochodem zvědavý na to, jak se k těm volbám postaví česká politická reprezentace, myslím tím před volbama. Protože když si člověk vzpomene na ty minulé volby, když v roce 2014 kandidoval Fico sám a prohrál s Andrejem Kiskou před deseti lety, což bylo veliký překvapení, tak <coughs> tehdy samozřejmě Miloš Zeman jako prezident si pozval na hrad Fica a Fico prohrál. V roce 2019, kdy oni už nasadili tenhle tábor vlastně jako takovou koncenzuálnější, šedivější figuru, něco ve stylu Pelegrinio, ale Maroše Ševčoviče, o kterém mluvím, eurokomisaře nikdo neznal, tak ho znovu přijal Miloš Zeman. Já si myslím, že by se měl, mělo slovensko-liberální modlit za to, jestli by Miloš Zeman nemohl přijmout před volbami Petra Pelegriniho v té koupelně zase a no, obývá, v tý ložnici, ložnici, tý, ním, ložnici, ale klidně v koupelně, jo. a vyjádřit mu podporu. Zajímavý bude, co udělá Andrej Babiš, já nemyslím, že to ty Slováky nějak jako zásadně, že to s nimi pohne a rozhodne to ty volby. Si to nevyslali. je zajímavý. Ne, vůbec ne. Zajímavý je to z našeho pohledu. Protože nejenom připomínám, že Andrej Babiš před těma minulýma volbama vylez, myslím tím sněmovní, speciálně dojel do Bratislavy a tam natočil video, ve kterém bylo zjevné, že už jako neumí pořádně ani slovensky, ani česky, že, že se na něm hrozně, což se mu nesmějí, to je jako těžký žít mezi dvěma jako jazykovými. Husák by mohl vyprávět. No, nejenom. Jo a podpořil jako především Pelegrínyho. On tehdy vlastně Pelegríny byl jeho kůň, on tehdy sázel na Pelegrino, jak se s ním znal a jak se jako výborně s ním spolupracovalo. A jsem se jestli něco takového udělají. A jestli i to ta druhá část Česka, která teď je na tu ficovskou reprezentaci evidentně nabeušená z nějakých dobrých důvodů, tak jestli se nevím, jestli to má vůbec smysl, jak říkám, jo. ale bude to zajímavý, bude to zajímavý no, ne, tak ty diplomati samozřejmě uvažují o tom, že diplomacie je nějaká cesta vyjednávání informací, možnosti v pravý okamžik vstoupit do nějakých debat politických. To znamená, ta úvaha o tom, zdali má diplomacie obecně vstoupit do kontrapunktu se zemí, kde je velvyslanec, a jestli ten velvyslanec se má vymezovat tak, jako se vymezil ten velvyslanec Velké Británie, anebo jestli má zachovávat jakousi neutralitu s mírnou výhradou, aby si zachoval možnost komunikovat vládními představiteli bez omezení. To asi omezení. To tak asi bývá. No, ale myslím si, že teď už spousta zemí uvažuje o tom, že ten přístup je natolik zrádný k těm spojencům, ten slovenský přístup, slovenský přístup jasně. že. Je potřeba udělat to samé, co udělala Velká Británie. To znamená dát na najevo, a jako Itálie tím, že sebrala tu protivzdušnou obranu, dát na najevo, že takhle ne. A není to ani z, z toho britského velvyslance, kdo to poslouchal pozorně, tam není nedělejte to. Tam je, už to udělal a my z toho vyvodíme závěry. Hmm. Myslím, že to je věc, která nepochybně v těch diplomatických kruzích je vnímána analyticky tak, že tento trend slovenské politiky nelze zastavit a že se musíme připravit na to, že ze Slovenskem, pokud bude vládnout Fico se svými poradci a Robertem Kaliňákem, že to bude velmi obtížná písnička. Já jsem mimochodem teďka mě pobavil kolega slovenský novinář Tomáš Bela, což je z Něníku N, tak jako guru vlastně jako placeného obsahu a tak jako velmi důležitá postava slovenské žurnalistiky. A on psal, že vlastně mezi Čechy a Slováky existuje taková nevyslovená dohoda, že se jedna země, tý druhý, neposmívá, pokud tam zrovna vládne nějaká hrůza. Jo, protože abychom se asi jako nemysleli, že jsme o tolik dál před Slovákama. Jenom pozornuju, že nedávno tady ještě vládlo duo Babiš Zeman jo? Ano. a podobně. Jo? Že se to vlastně tak jako vždycky trochu. Tak se no, to a zároveň, a zároveň jak, jsme, jak, jsme tu, jak jsme tu Zuzanu Čaputovou v Slovensku záviděli. A říkal, ale je pravda, že teď mají Češi plný důvod s tím fice. Ne, ono je to, když. Když v tom komunismu nastavovali ty hlasatelky televize zrcadlo před každým americkým filmem, abychom viděli, v jaké společnosti kapitalistické musí ti chudáci v Americe žít, tak my máme to zrcadlo na tom Slovensku, jak lehce se dá změnit ten přístup k demokracii a jak může ta demokracie, respektive její svobodná podoba zmizet. No, je pro nás možná docela dobrý poučení, protože my k tomu Slovensku přeci jenom máme blízko a kde kdo možná řekl nesprávně, vždyť to bylo naše. Jo? Byl to náš společný stát. My jsme vytvořeni ideou společného československého národa, žili jako velmi dlouhou dobu v tom společném státě. Přestože Slováci s tím spokojení nikdy nebyli, tak jsme možná tomu my tady v Česku nedávali tolik, tolik pozornosti, kolik by se to zasloužilo, což je pravděpodobně chyba. Ale ta blízkost, ta známost prostředí, známost těch lidí, přátelství, spousta lidí, s Slováků, v Čechách a naopak. Je něco, co nás přibližuje, takže si z toho můžeme možná vzít daleko větší poučení než kdokoliv jiný. Že to je jako velmi pro nás podstatná laboratoř politická. A že si to musíme všímat. Že to není prostě banální věc, která se nás netýká, a že maximálně posuneme tu hranici toho jimi předpokládaného ruského impéria až k nám. To je důležitá věc prostě. No, jenom když si věmeš, jaký, jaký jsou ty poradci toho Roberta Fica, to je velká alegrace, to já myslím, že asi tady na to vemu poznámky, protože abych něco nepoplet. Jo. Tak šéfem toho zboru poradců je Erik Kalinák. O tom jsem tady mluvil. Já a... vím, tak jenom, zem, že jako dobře to věděti. Mladší je... ovčáček. Ano, ano. Spravoval totiž cítě tomu Blahovi a Ficovi samotnému, to je jeho kvalifikace. Jenom aby bylo, o kom mluvíme. Jo, Luboš Blaha mm -hmm. byl nebo je slovenský místopředseda parlamentu, který v několik dní po sundal obraz Zuzany Čaputové a dal si tam jo, jo, jo. A jako fakt, a ten, který se, který se nestydí natočit videa v Moskvě s výkřikem Rusko je můde, Rusko je krásné, a je to vlastně spolu s Kaliňákem jako dvojka až trojka toho směru. Jako to ten, z... kdo, kdo ten proruský narrativ přinesl před těmi parlamentními volbami na ta pódia. No. No, tak to a, je, no a mimochodem on bude evropský, myslím, že i na ně už je to moc, takže on se stane poslancem. Ale jedním z poradců je třeba taky Artur Bekmatov, tak mladík, já myslím, že mu je kolem 34 let nebo tak něco což je komunista, člen komunistické strany Slovenska. To ještě no, existuje. Vy, no jo, asi jo. Vystudoval žurnalistiku, to znamená vysokoškolsky vzdělaný chlapec, který jenom tak pro zábavu jezdil na Donbass a do Luhanska, do těch separatistických republik, dělat reportáže pro slovenská obskurní média o tom, jak je to tam bezvadný a jak ty Ukrajinci si koledujou. Jo? Tak to je jeden z poradců. Jo? Pak je tam Eduard Chmelar, což je známá figura historik, dokonce vysokoškolský učitel, který učí studenty na vysoké škole, Petr, který byl, ševčík taky. Který byl poslancem Evropského parlamentu za zelený, jo? ale je to takový obdivovatel těch, oni tomu říkají národní levičáci, právě jako byl Gustav Husák. Jo? Jinak je to propagandista ruských narrativů a šiřitel bludů, jo? třeba. Tak pak jsou tam dva právníci, jeden, ten nevím už přesně, kteří zastupovali tu Ficovou partu před soudy, které je soudili, nebo respektive vyšetřovali, protože to nebyl před soudy, ale při, vyšetřování trestných činů, které byly hospodářský, respektive byly to prostě kriminální činy. Takový lidi potřebuješ. E, ano, to bude ne, jenom abych doložil to, proč říkám, že to je mafiánská struktura. Jo? A pak je tam třeba jako rostomilej chlapík, který se jmenuje Dalibor Jurásek, což je poradce pro občanskou společnost. A je to člověk, který publikoval na, na, na sítích dezinfo, materiály o politických mimovládních organizacích, to znamená těch lidskoprávních, aby bylo jasný, že jsou to cizí agenti. Já tu jenom přemýšlím znova, už jsem to někde říkal, jak je možný, že u nás se ten šorš tak nechytnul jako univerzální zlo kdežto jinde, že jo, Maďarsko, Slovensko, tam to jako funguje. Když si to Fico vytáhne prezidenta Kisku, že se sešel ze... Já myslím, že i na Slovensku je šaroš málo. Je to málo? Je to, je to, to, je jenom, te, to je jenom důkaz toho světového spiknutí elit. Můžeme, Ale ještě... není to ten univerzální nepřítel. Když jsme ještě u jako pozorohodností slovenské politiky, a to je to, co je na tom fakt trochu děsivý, je jako míra vlivu jako těch za normálních okolností vlastně bizarních figur. Tak já připomenu ještě jednoho, který se uchází i o prezidenta, byť se teď říká, že se vzdá, respektive Petr Bardy si to myslí, že se vzdá svý kandidatury ve prospěch Harabína, Harabína a to je Andrej Danko což je předseda slovenské národní... Ty jsi národny. říkal, že o něm budeš mluvit, no? no? já o něm nechci mluvit dlouho, ale... Jako Andrej... Poražený semafor stačí. To jsme říkali, že naštěstí na Slovensku se ukázalo, že Andrej Danko nedokáže porazit ani semafor. Jo. Ale to je jako figura, která a to je předseda vládní strany. To je na tom důležitý strany, která Slovenský národní strany, která se zdála po těch minulých volbách 2020, kdy se nedostala do parlamentu, tak se zdála vyřízená. Což už se stalo jednou předtím, že se nedostala do parlamentu a dostala se tam pak a teď znova, a on to dokázal udělat tak, že on se fakt jako spojil s těma slovenskýma youtuberama zvláštního ražení, čímž myslím ty přesně tady, ty všechny dezinformační kanály, a tím se tam dostal. Jako ta Šimkovičová, ministerně kultury, paní ministerně, to je jeden z těch vlastně nositelů jeho vzkazu, Dankova, jo, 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 jo. jeho obsahu. Takže ona za to dostala pak ministerský post, Mimochodem, nejhezčí doba byla, já jsem to jednou měl na videu v pořadu, když byl Danko předsedou Národní rady Slovenské republiky a tady byl Radek Vondajáček. Jo? To bylo jako, jako pěkný duo, který si myslím, jako ve spoustě věcí muselo dost, dost rozumět. A to je chlápek, který, jo, co se na tom Slovensku stává znova normou, on si prostě se prostě bodil ze svojí přítelkyní, miskou, teda nějakou, jako, nevím, z jakého roku, ale prostě mis odjel do Dubaje za naprosto jako bizarní ceny, tam stojí, že jo, v Dubaji, já jsem teda v Dubaji nikdy nebyl, jo, ale e, tuším, že tam jako stojí e, hotel tisíc euro na noc, jo, to, tam, kde on byl nalezený. A vlastně jako na tom Slovensku, ne, že by to nevzbudilo zájem, vzbudí, protože tam mají toho šíleného Matoviče, který samozřejmě jako za ním jezdí a ty slovenský novináři tohle taky popisují. Ale není to tam považovaný vůbec za jako důvod obav, těch stran, kteří dneska vládou, z toho, že jim tohle chování někdo spočítá, což je. Tak spočítal třeba ta frakce Evropského parlamentu, ve které byl hlas, tak se ten hlas vyloučila právě pro tohle spojení. To znamená, že no to jo, ale někdo to není... vidí, že ti, kteří o sobě říkají, že jsou sociální demokrati, že nejsou sociální demokrati a že jsou schopni spojit se s každým a že jejich politické hodnoty jsou pravděpodobně někde úplně jinde a že tím pádem lžou. Že jestli mohou být sociální demokraté spojeni s nacionalisty. Tak co je to za sociální demokracie, jaký mají sociální program? O tom není řeč vůbec žádná ve slovenské politice. Hmm. Ale jenom řekněme si důležitou věc, jako není prezident ten, kdo může tu situaci zachránit a bude to pravděpodobně vyžadovat, jak, jak, jak říká Rasťokáčer, bude to asi nutné, aby to vyhnilo. To znamená, budou si muset projít tou torturou toho poločasu rozpadu, této tý mafiánské struktury. No, já si myslím, že tam je pro Slovensko, pro tu část Slovenska, která v to doufá, jako jedna naděje. Že Slováci se dostali na šikmou plochu po listopadu 1989 několikrát, nejvíc s mečarem. Uh -huh. no, to je stálo vlastně vstup do NATO v první vlně a kdyby to nedokázali zlomit v roce 1998 těma volbama, kdy meče kdy odstavili, tak možná v tom NATO a Evropské unii ani nikdy nebyli. Ne, ano. Jo, a tehdy to dokázali, což jako zaslouží velký obdiv. Stejně tak se dokázali o 20 let později zbavit Fica, bohužel to byl teda Matovič, jo. to znamená, že to byla pro toho Fica jízdenka zase hnedka zpátky, ale dokázali to, ty instinkty tam zafungovaly. Jestli to bude tenhle příběh znova, nevím. Já si jenom myslím, že i když ten Ivan Korčok prohraje případně, tak to nemusí být konec. Já připomínám, že v roce 2009 prohrála Iveta Radičová volby s, s Ivanem Gašparovičem, což byl jediný slovenský prezident, kterýmu se podařilo obhájit mandát. To jako no. není jako u nás, kde všichni sedějí deset let Petr Pavel už ne, nechce, ale jako ti předchozí, tam se děli po deseti letech. Nerad zase dotknu prezidenta. Jo, ale, se uh, ale ona tehdy ona tehdy se vlastně stala tou politickou osobností a rok později byla předsedkyní vlády jo, při žádných volbách. Což se pak bohužel rozpadlo, protože jestli slovenská opozice tohoto typu něco umí, tak se rozhádat, takže vlastně umete cestu k nám. No to ratu. známe taky, ne? Já, tady se ta vláda nehádá, tady ta vláda vládne. Ne, vláda vládne. ne ale ale o politická opozice klidně, když je, je zrovna v opozici. No. Uh, jo, jo, ale myslím, že na Slovensku je to, je to teda ještě daleko extrémnější. Každopádně to, co čeká Slováky, teda bude, bude myslím, jako jednak vztahující pozorovat z Prahy, když víš, že se tě to netýká. Tak mně se to týká třeba, já to považuji za strašně důležitou věc. No jasně, ne ale nebudu nás celou tobě. Politiku, jo. Hele, mě to taky, já, já, se o to taky zajímám a je mi to blízký, ale nebude to tvůj prezident. My jsme si užili deset let Miloše Zemana. Jo. Ne, ano, ano, ano. Nebudu muset zakládat já tady v Čechách výbor na obradu nespravedlivě stíhaných. A jak znova říkám, když si se na Miloše Zemana, byť jsem tehdy dostal kartáč od tvýho tatínka Zlatý Václav Klaus. Jo. <laughs> tady ale, znova v Litomyšli po deseti Když letech. jsi mluvil o tom, o tom nepřátelství, kdo je nepřítel, Paměť národa, která se na Slovensku jmenuje striktně po protože paměť národa je ústav, který se podobá našemu ústru, tak aby se to nepletlo, tak to je instituce, která je považovaná za naprosto židovinu, což na Slovensku není úplně příjemné označení. To se tam říká? Ano, říká Ej. se to tam protože že sbíráme osudy pamětníků a mezi nimi je značná část, minimálně polovina ještě pamětníku holokaustu. No jasně, ale že se jim to, to tam říká, kdo jako tenhle výraz tam používá, kdo... No je to, je to výraz těch, kteří teď vládnou. A okay. je to výraz občanstva, které volí ty, kteří teď vládnou. Prostě atmosféra vůči těmto druhům institucí, které zajiští nějakou paměť, je problematická, protože je nebezpečná. Naše paměť je naše paměť, Byť by byla alternativní a vy nám do toho nekecejte. Hmm. Asi Šoroš by tohle nezachránil. že to je jako hlubší problém. No ale ty jsi měl pár teorií o tom, jak to může dopadnout. Já, já a... nevím, tak buď to vyhraje... Já mám teda dvě teorie, že buď to vyhraje Korčok anebo Pelegrini. To Myslím si, že tam se trefím. To by si se mohl trefit. To bych se mohl trefit i já, pokud to nevyhraje Harabín, což by bylo teda to, ne, to se na Slovensku snad nestane, takže teď už jsem jim to zavařil. Ne, Vyhraje jeden z těchto dvou, ale... To je pravda. A já ani nevím, že jsem myslel nějakou teorii, která by byla jiskřivější. No, a říkal jsi mě o tom, ale když si na to nepamatuješ, tak tě z toho nebudu zkoušet. Já jsem tě potřeboval trošku uklidnit, jako víš, aby si neměl dojem, že, co jsem že říkal? tady mě bude šikanovat celý večer. Ne, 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 co jsem říkal za, za teorii? No říkal si, že, že, může přijít jako úplná náhoda, která už několikrát přišla v, té tě historii těch voleb prezidentských. A že se může stát, že budeme překvapení z toho, jak najednou ty Korčokovy preference vyletí do to je, to, je no, jo, to, to se samozřejmě stát může vždycky, to když říkám, tak tím nic moc nevyskouju. Jenom je pravda, že ty průzkumy jsou vždycky, jako ne vždycky, ale jako často jsou fakt vzdálený realitě jako velmi. Před deseti lety, když kandidoval tehdejší předseda vlády v době své největší slávy, Robert Fico, největší slávy a síly proti téměř neznámému podnikateli z Martina uh -huh, uh -huh. Andrej Kiskovi, tak jako ještě měsíc, dva před volbami vedl jako o 10-15 procentních bodů. Často jako v některých průzkumech i víc. A prohrál druhý kolo 60 40. Je možný, že prostě ta mobilizace toho že ještě druhého nastane. Slovenska, že může nastat. Nicméně, kdyby to Ivan Kor... teď to vypadá z těch průzkumů, že kdyby to Ivan Korčuk vyhrál, tak je to jako velký velký překvapení. Zatím, ale bohužel ta společnost vypadá tak, že to, co jsem říkal o tom, jak Orbán poradil Ficovi, co má dělat. Mimo jiné mu připomněl, že se nemá držet jenom vnitra spravedlnosti, ale že se má postarat o to, aby držel v ruce zahraniční politiku, protože Tož, to je pro něj nejdůležitější. Což se mu tím blanárem teda povedlo? Ano, to se mu povedlo moc dobře. Tak teď to ukazuje. A ta druhá věc je nevládní organizace a nezávislá média. A ty se, jak už jsem to řekl předtím, dají omezit tím, že se jim zbaví financování. A Všichni čekali, že si Ficová administrativa bude prostřednictvím těch poradců, který jsem jmenoval, zvát všechny ty, kteří inzerují v nezávislých médiích a budou jim říkat, že podmínky pro vaše podnikání budou daleko lepší, když to dělat nebudete. A nebo že to samé bude říkat dárcům, kteří dávají neziskovkám peníze na to, aby dělali svoji práci. A to se asi stát nemuselo a přesto se dary a inzerce ve slovenských médiích zužují. Jo, to, je, to. Ano, je tam najednou taková vzpomínka na normalizaci. Ta obava z toho, že to uchopí plně a že budou restrikce a, a, vlastně jako nenávistná taková hrozba vysí ve vzduchu, že, že by mohli začít lidi ničit, firmy ničit, jednotlivce ničit, že se normalizují sami, že není potřeba je zvát k tomu, aby políbili prsten. Je tam jedna taková brzda, která nevím, jak je významná, že Slovensko obchodně, ekonomicky ovládá několik rodin. Mají velký výtlak, na druhé straně je pár významných podnikatelů, kteří jsou na straně demokratických stran. Ale ty rodiny všechny, ať už jsou schopní spolupracovat s kýmkoliv a kolikoliv podporovat, anebo jestli jsou vyhraněně pro-demokratičtí. Tak mají svoje zájmy na západě. Mají euro, obchodují svobodně a volně, a možná by jim odklon od Evropy úplně příjemný nebyl. Já si že myslím, že kdyby nebylo těchto lidí, takže by Fico byl ochoten a dokonce možná rád za vytržení Slovenska z Evropské unie. No, a on ty peníze taky potřebuje jako Orbán, ne? Z Ruska budou víc, jo? No, samozřejmě. Vždycky je to daleko levnější válečný prostředek než tanky a rakety. A není ještě jedna na závěr možnost? Není náhodou možnost, že bude zvolen Petr Pelegejny, vzpomene si na všechno to ponižování, který mu Robert Fico po léta předváděl a ve chvíli, kdy bude tím prezidentem, se stane sebevědomým, prozápadním, politikem. Já bych tomu věřil, kdyby dokázal to, co si tím glosoval tím, že umožnil Ficovu vládu. Ano. Kdyby se to nestalo, tak bych tomu věřil. Protože já jenom připomínám ještě jednu vlastně naději, kterou se vracím po 30 let zpátky. Jenom připomínám, že prvním slovenským prezidentem, byl zvoleným v roce 90, byl Michal Kováč, což byl do té doby jeden z nejloajálnějších nejlo lidí Vladimíra Mečera, mm -hmm. který se postupně začal emancipovat, taky proto mu mečar nechal unést syna do Rakouska, což jako v roce 1995, to bylo Slovensko roku 95, mm -hmm. 95. A on se vlastně pak stal do jistý míry vůdcem opozice slovenský, nebo toho, toho odporu proti Není možný, že Petr Pelegrini všechny překvapí a stane se druhým Michalem Kováčem. Ne, dobře, tak s tímto. A to je hezký optimistický konec, takže hodně štěstí Slovensko. Poslední zasne. Myslíme na vás. No, já doufám, že to tak nebude. Pořád jako doufám, že to tak nebude. To Slovensko v sobě má demokratické instinkty a že, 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 to dopadne jinak. Aniž bych chtěl tímto vyjádřit podporu Ivanu Kočkovi, protože to dělat nemůžu, ale cítím, že tam jde hodně. Já být na Slovensku a být demokrat, tak vytvářím disidentskou strukturu, zakládám výbor na obradu nespravidlých stíhaných. Ano, nebládný. už teď. Už teď. Ano, ano, udělal bych to preventivně a proto, že po, musím počítat s nejhorším scénářem. A to jsme dneska byli optimistický. No, tak to je stav střední Evropy v roce 2020. Můžeme být rádi, že jsme tam, kde jsme. A u nás za rok. Tak, Což já si nemyslím, to je naše stará debata, jestli to u nás v Česku může ne, ne, jako vzít takhle dramatický vývoj. Teď je ale to na vás případně, jestli jestli. Budeme moc rádi, chcete, když si ujmete mikrofonu a, ale a zeptáte nevíme, se na něco, na je. co my budeme znát odpověď. Dobrý večer, já bych chtěla navázat na tu vámi zmiňovanou ostravu. A já jsem tam neměla prostor se zeptat na otázku, protože vy máte, přes tu Ameriku jste takový docela dobrý. A prosím vás, proč Biden? Proč tam ne kandiduje někdo jiný? Proč? Biden? Je to jenom o penězích? To je potřeba zeptat se demokratů. Um, já na to žádnou odpověď nemám, jo. To je jenom ukázka toho, kam se žené demokracie ve světě obecně, respektive ta politická realita. Jestli ve Spojených státech nejsou ty dvě velké strany volebního typu schopný vygenerovat žádný lepší kandidáty, já si tedy nemyslím o té Bidenově administrativě, že by byla špatná. Jo, myslím si, že dělá dobrou politiku. Ale pravda je, že prezident Biden nevypadá tak svěže, aby ho většina značením volila a volí ho znouze, ale nedělejte si, řek... si iluze, volí z nouze i Donalda Trumpa a volí ho lidé, kteří nesouhlasí s tím, co říká, neberou ho příliš vážně, ale zase se obávají <laughs> příliš progresivismu. To znamená, že. Ne, ne, to tak není. Je to tak. Ne, naprosto většina voličů Trumpa bere Trumpa úplně vážně. A, on, arti jo, a on artikuluje to, co oni chtějí. Jindra si myslí to, já si myslím něco jiného, respektive vychází to z čísel. Prostě uh, republikáni nejsou MAGA, jo? MAGA, jako Make so? America Great Again, nejsou. Jsou, no. tak proč za ten kandiduje Trump? Proč tu stranu Ale to je ta otázka, která je stejná u Bidena. Proč je tam ten druh kandidáta? A já říkám, že považuju za, za hrůznou krizi demokracie to, že takto velké politické strany ze všech možných důvodů, kterých je milion, nedokáží najít Jiné kandidáty, tak aby působili svěže. To, to s tebou úplně souhlasím, absolutně. A Hillary Clinton byla, jako, byla příklad vlastně toho samého uh -huh. v roce 2016. Ano, zoufalství. Všichni věděli, že to je blbě, ale trvali na ní. Ta, ten zvyk udržet stávajícího prezidenta jako kandidáta je, jasný, no. je něco jako náboženství ve, ve vnímání té politické strany. A je to na obou stranách, jak u demokratů, tak u republikánů. Ještě, že, že ten Petr Pavel do toho druhého kola nepůjde, vič. No já nevím, Mindro, to si musíme zeptat jeho. <laughs> Mimochodem, jenom chci doporučit ještě rychle, na HBO je skvělý dokument, dvoudílný, je to dohromady asi tříhodinový film o ruském vlivu na americký volby roku 2020, který mm. jsme tehdy vnímali nějak, slyšeli jsme o něm, pak to byl vlastně tou zprávou, jakoby, smetený Mullerovou a teďka ten dokument je jako opravdu mimořádně zajímavý a přesný. Já jsem se zapomněl, jak se jmenuje, ale na HBO ho najdete a doporučuji všem. Jo. Dobrý večer. Já bych nejdřív chtěla poděkovat za podcast a za všechno, co děláte. A pak bych se chtěla zeptat, jestli myslíte, že V4 je udržitelná v tomhle složení, nebo jak se bude vyvíjet V4? Je v mrazáku teďka zevna. Je to dva na dva. Ono se to zase může brzo změnit na tři ku jedný, když jsme tady tak optimistický. A, jako, a zase to bude fungovat nějakým jako jiným způsobem. Já si myslím, že pro nás jsou jako dneska jako přirozený spojenci trochu jinde. Pro nás jsou přirození spojenci v Pobaltí, konec konců. Já jsem chtěl být vždycky spojencem s Finskem lepším. Hmm. se Ze Švédama a tak. Tá... E, že jsou to naši sousedi často. No. E, každá země si musí hledět svých sousedů, protože k ním musí mít nějaké porozumění, byť by s nima nesouhlasil. To uskupení bylo vymyšleno a dáno dohromady proto, abychom měli společnou cestu do Evropské unie, především, ale posléze taky do NATO. A to přestalo fungovat nejenom tím, že se to povedlo, ale v okamžiku, kdy se z toho tak, stala taková parta na vydírání Evropské unie, kdy jeden, druhý, třetí nebo čtvrtý přišel s něčím, co by bylo dobré prosadit dohromady, aby tím zlobivým dítětem nebyla jenom jedna z těch zemí. A protože jsme čistými příjemci peněz Evropské unie, to znamená peněz daňových poplatníků těch ostatních států, no tak jsme si nikdo nechtěli zavařit. Tak proto se to, ta značka toho neformálního spolku udržovala. Proč se udržuje teď? Upřímně řečeno nevím. Myslím, že to vlastně, jak říká Jindra, vlastně už nemá žádný obsah. Má to obsah pro ty, kteří se chtějí jenom skrývat jako za fíkovým listem za někým, kdo tím zlobivým elementem není. Bych tom dodal ještě jednu věc, kterou říkal Martin El v našem podcastu zhruba před měsícem, že jasně, jako teď jsme na jedné lodi s Polskem, s Donaldem Tuskem, ale že Polsko, Donalda Tuska vlastně vůbec nezajímáme, že on má jako ambice někde úplně jinde, že on se vidí na úrovni Je to tak. Německa a Francie. No, že ano. Když to podivu PIS, že jo, měla to Česko jako k tomu měla jako daleko blíž. No Polsko nás vidí jako premianta v pomoci Ukrajině a v našem přístupu k té válce obecně jako někoho, kdo má iniciativu a proto se nám vůbec věnují. Jinak myslím, že by nás nechali Tak no. Ani dálnice tam nejsme schopný dostavit. No právě. To to jako... Což ani do Rakouska, takže ani z druhé strany Rakousko se s náma nemá moc jako důvod bavit, což je, Honzo, zajímavost na rozdíl od Maďarska, náš soused. Aleosko není náš? Obzpůsob. Já vím, že není. Jenom jsem to nevím? Že? Ne, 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 jenom jsem, aby jsi na to nezapomněl. No, tak staršího člověka tady takhle dostáváš do rozpaku. Dobrý den, slyšíme se? Jo, Už to slyšet trochu. Super. <laughs> tak dobrý den ještě jednou, Tomáš ročajn. Chtěl jsem se vás zeptat, je to asi den dva, co Elon Musk na své síti X vydal příspěvek, kde spochybňoval relevanci na to v dnešní době kde si říkal, že vlastně od rozpadu varšavských e, smlouvy už relevance NATO e, v jeho očích vymizela. A mě ani tak nezajímá Elon Musk v této podobě, ale spíše váš názor na tento archetyp člověka, tohohle vlastně moderního patricie, který využívá svého vlivu přímého i nepřímého, očividně s nějakou agendou a v budoucnosti, kdy svět bude čím dál více globalizovaný, propojený, tenhle člověk vlastně, co vlastní média, Není to vlastně obrovský riziko, hrozba? Je. Děkuji. Mě by teda zajímalo, co Elon Musk ví o Varšavské smlouvě. Jo, to jako poprvé. A za druhý mě prostě ten Elon Musk čím dál víc připomíná toho jako klasického hlavního záporného hrdinu z nějaký bondovky. No, když jsme mluvili o, o, těch figurách na Slovensku, tak je to takový kříženek toho Roberta Kaliňáka a toho, toho Arabína. Jo? Ten je něco... No ale jako mě to je to nejbohatší člověk na světě teda. Ještě, jako. Akorát s prachama, no, no akorát s prachama. To znamená, ten vliv je strašlivý a on je vlastně jako sám od sebe taková hybridní válka, mám dojem, jo. Takže ano, s mocí sociální sítě a s mocí toho, že celebrity tohoto typu jsou často vyslyšeny a je o něj zájem, protože má úspěch. Dokonce prodává akcie svých firm jako naději, protože potenciál ekonomický nemají, ale mají naději, že budou mít, tak to svědčí o tom, že, že se ti investoři, lidi, občani té planety vlastně docela soustředějí na naději tohoto typu. Já, já nevím, co se s tím dá dělat, ale je to docela hrozná představa. Tam je zajímavá jedna věc, že od chvíle, kdy Musk převzal Twitter, dnes X, tak permanentně slyším vyhrožování lidí, a asi tři to udělali, že z toho Twitteru odejdou. Dokonce vznikly jako alternativy toho Twitteru, což je zdaleka není nejpopulárnější že jo, jako síť na světě. Jo, to jsou jako důležitější sítě sociální. Vznikly ty threads, já to neumím vyslovit pořádně, a... ale stejně tam všichni jsou na tom Twitteru pořád. Jo, jako to ne neustupuje. Mě to pohodluje. No jasně, tak jako hlavně, když tam člověk má jako jistý množství followerů, nashromážděných za 15 let, tak jako budovat si to znova na nějaký sociální sítě je přece jenom jako no, ale složitější. Když, tohodle toho, když tohodle toho člověka napadne, že si vytvoří vlastní představu o tom, jak má být uspořádaná politika na planetě, no tak ty algoritmy tomu přizpůsobí, že ano. A to se může stát u všech těch vlivných sítí, No a pak najednou už opravdu ta demokracie vlastně bude ztrácet postupně smysl, protože bude ztrácet postupně smysl i sám stát. Neboť dostanete nabídku něčeho, co v tom virtuálním světě bude přitažlivější. Včetně zboží, placení za něj, pojistního dokonce možná i obranu, nevím, jak to může skončit. Jsi dneska rozhodl, že to jako ten svůj, tu svou dávku optimismu pošleš jako do publika ten na jednou. Mě jo? inspiroval. Tak jestli má někdo ještě zájem o další katastrofickou předpověď Jana Dobrovského na jakékoliv téma. Hmm, tak... Já jsem rád, když to nevíde. Panové, Pánové, dobrý večer. Já moc děkuji za vaše zajímavé povídání. My děkujeme. Teď se mi trošku přitížilo po té poslední, <laughs> poslední, replice. To zdaleka nekončí ještě, jo? To zdaleka. <laughs> dobrá, já bych to posunul maličko jiným směrem. Vy jste tady říkali, jedna z takových kotev Slovenska je, že má, že má euro, jako hmm. je v eurozóně, jo? já to tak vnímám. Jaký je váš názor na euro v České republice? Pan prezident to před, před pár, týdny, zapať mu za to, ale mě by zajímal váš názor. Děkuji. No, můžu, můžu říct něco i já? Samozřejmě, to, to už jo. Teda přemýšlím, přemýšlím, jakou zvolit, limitem, jo? přemýšlím, jakou zvolit odpověď, aby to bylo stejně pesimistický. No, Já si myslím, že je dobře, že prezident, já jsem pro to, abychom to euro měli za, za A. Za B, myslím si, že to není jednoznačně kladná operace, myslím, že to má svoje velké náklady a jedna z nejdůležitějších plusů toho je, že to ukotvuje v té Evropské unii. Zacetí se jsem rád, že to prezident, ať už mu to poradil kdokoliv, zvednul v novoročním prévu, protože během toho těch dvou měsíců já jsem se o přijetí eura a o euro dozvěděl z různých debat, které vedly zastánci různých postů, dozvěděl víc zajímavého než za posledních deset let. Plus další věc, že to vlastně připomnělo takovou věc, že euro není vlak na letiště. Jo, nebo respektive to EU dlouho připomínalo něco jako vlak na letišti, že sice víme, že by to jako někde mělo být, ale všichni víme, že to nikdy nebude. Tak teď, to, teď i ty debaty ukázaly, že ano. Jo, že to prostě je možné a že to vlastně je možné v blízké budoucnosti. To si myslím, že je hrozně důležité, že to udělal. Já si myslím, že i ta ODS, která je vlastně. Dneska to visí na ODSC, že tím, jak se měně její voliči, jestli si toho všimli teda, někdy mám pocit, že ne, tak ale i tím, jak se volí, mění její voliči, tak se změní názor ods na tuhle, na tuhle věc a že, že, pak to bude jako úplně jiná debata. Já vám řeknu, co si o tom myslí biznis. Tímhle hnusným slovem je myšleno nějaká výroba, nějaká, nějaká tvorba kapitálu, respektive něčeho, co tu zemi obohacuje hospodářským růstem a tak dále. My tu žijeme v zemi změnou, která je derivátem eura je odvislá zcela na tom, jak euro performuje a jak funguje ta evropská ekonomika, protože jsme spojeni s tou Evropou právě tím volným pohybem kapitálu, jenom my ho nemáme tak volný proto, že neustále neseme kurzová rizika. Jinak ta koruna je ostrovní bezvýznamná měna, kterou může kde jaký fond, který si ji nakoupí nebo prodá, hnout jejím kurzem doleva, doprava, jakýmkoliv způsobem se jí zlíbí. A máme na to i zkušenosti z poslední doby, například když Centrální banka se snažila udržet kurz koruny vysoko. Koruna může být jako sentiment, může to být nějaká, nějaký vztah k měně, který měli všechny ty státy, které nakonec přijali euro a jsou za to všichni rádi. Ano, existuje představa, katastrofická světové války, ve které se národy nebudou chtít združit, národy Evropy, ve společném boji proti nepříteli, který je napadl, a pak se může taková měna rozpadnout. Ale to je to velmi nepravděpodobné proto, že by to každé přineslo úplně zbytečnou bolest. To znamená, euro je nakonec možná poslední pojistka při všech možných tlacích, které mohou vzniknout, které se dokážeme představit, pro tu trvající spolupráci evropských zemí. Jak tomu řeknu jenom jednu věc, euro na Slovensku přijala vláda Roberta Fica. V roce 2009 Robert Fico to oslavil tím, že šel k bankomatu a vytáhl si euro. No, ale připravili to jeho předchůdci. ano, ale on to nezrušil, přestože tvrdil, že to zruší. Nezrušil to, vytáhl si euro, z jakého účtu to nevíme, ale byl to on a Slovensko je s EUM podle všech průzkumů jako spokojeno na běžné úrovni zemí které Eure mají to že kolem 70 hmm. Myslím, že nejskeptičtější byli Rakušani a tam to bylo jenom něco málo pod tím. Jinak hmm. všechny ty země jsou s tím spokojení, ale my víme líp, jak na to. Už dlouho vždycky ve všem jsme na tom Kam se podíváme? No. No. My jsme v tomhle jako Myslím, že jako genialitu Česka se divíme, jako, že to tady vypadá tak, jak vypadá a, a že nás sem nejezdí víc poblížet, jako naši schopnost vlastní cesty. Všechno bude. <laughs> jo. Všechno bude. Jen dostavíme ty dálnice, budou tu rychlovlaky, budou tu se na nás koukat. No mimochodem, no nic, už bych to protahoval. Jako uvaha o tom, kdy zase se Andrej Babiš stane zastáncem eura, no. jako kdysi býval, to je myslím docela důležitá do budoucna. Jako... Jsi optimista, tím, že se to stane? No, zatím, já si myslím, že ta kampaň těch zastánců EVA je do jisté míry úspěšná, protože se ta podpora přece jenom zvedala postupně málo, ale většina lidí to euro nechce a žádná vláda nezavede euro proti vůli svého obyvatelstva, se obávám. To tak je. No tak zatím tady a tak jak, zjistila Šimkovičová a dá se platit tím telefonem. Víš? Takže to hodně pomáhá i v zemích, to se může i euro. Jo, no jo, jo, I v občanku budeš moc mít v tom telefonu. Já, jo, já vím, to mi někdo vyprávěl teď, jako, jak má občanku v mobilu. Už může. Už může, no, správně. Ale může. je tam zatím něčemu, ano. Dobrý večer taky. Rovněž bych chtěl poděkovat jako všichni. No nemusíte, děkuji, jste si zaplatili vstupní. No, já bych rád přeci jenom se vrátil trošku k jednomu aspektu, který tady byl zmíněný, a to je možná specifická část vztahu maďarsko-slovenských. Když se podívám na historii do hloubky, tak mě trošku zaráží, i když nevím, teda, jak to na Slovensku teďka vypadá, a chci se zeptat, protože tam máte kamarády, bavíte se s nima, jaká je odezva, řekněme, té části občanstva, které nevolilo Fica na vztahy s Maďarskem, jdoucí směrem, jestli jsem pochopil správně, dokonce do anekce. Jo, jo, včera jsem si o tom povídal s jedním insiderem, který mě o tom vyprávěl a říkal, že bohužel problém slovenské politiky za posledních 30 let je v tom, že se těchto menšin vůbec nijak nedotýká a že se jich nevšímali. Že vlastně vždycky vsázeli na nějaké maďarské strany, nebo ono totiž je tam menšin víc na Slovensku, který mohou vytvářet vrázky na čele. Je tam velká romská menšina například, která je možná větší než ta maďarská počtem obyvatel. A slovenským vládám, mi říkal ten insider, se podařilo nevšímat si ani jedněch. To znamená ani Maďarů a ani těch Romů. Možná v tom je odpověď na tu vaši otázku, že ti demokraté současní, kteří tu situaci vidí, kam až to došlo a obávají se právem, že ta jižní část Slovenska by mohla být ohrožena daleko větší maďarizací, to znamená nějakým možná i obavama o to území, takže je způsobená jejich vlastní nečinností v minulosti, kdy na to měli vliv. No, já si tam myslím, že není úplně reálný, aby se v rámci Evropské unie. Stalo, že dvě sousední země si budou anektovat území. Jako, to ne, jsi... ne, já nemluvím o anexi, ale když chodí orbán ze šálou, na který je mapa Maďarska, včetně Jižního Slovenska, části Rumunska, části Zakarpatí, tak už je o čem mluvit? To jsou symboly, které nejde pominout. To jo, ale nevěřím tomu, že by, se, že by se Jižní Slovensko stalo součástí Maďarska. Mimochodem, Maďarská koalice, která vždycky hrála a která taky vládla s Ficem a ze SNS. No, což bylo docela pikantní po roce 2016. Tak letos se žádný by Maďarská politická reprezentace, tak do Národní rady nedostala. Skončili těsně pod pěti, což ale bylo vykompenzováno, že tam stejně tak nedostali fašisty tentokrát. Jo, jo, ale Slovenský. třeba v analýzách diplomatů e, po začátku tý, mě... Ta Fašisti, takhle, myslím, jako přiznaný fašisti, Ano, ano, ano. jinak jich tam je celkem A... dost. Jo. Analýzách diplomatů po asi půl roku po začátku té horké války, to znamená útoku na Kyjev, bylo, že Maďarsko počítá s tím, že při eskalaci konfliktu na Ukrajině by vyjádřilo požadavek na Zakarpatí. No, no tak, tak. Hmm. Ilustrace. Tak zdravím, brdíčko. E, taky bych chtěl poděkovat, ale celkově za ten podcast, nemyslím za dnešek. O to ani za. <laughs> ne, my, my děkujeme, moc se toho vážíme, zlevo, samozřejmě. Jako, pak super. My jsme v rozpacích, víte? Chtěl jsem se zeptat, jestli nebylo chybou, že prezident Pavel hned po roce řekl, Aha. že ještě nebude kandidovat. Na to mám názor. Máte to, štěstí, jestli to, že jdeme jestli to, kolem. To, jestli, jestli, jestli to neoslabuje jeho pozici. My jsme to o vládě o čemkoliv. A pak bych měl druhý dotaz na vás oba. Jestli vidíte někoho, já vím, že je to hodně brzo, ještě čtyři roky. Vidíte někoho s dostatečným charisma? Případně osobnost, která by ho mohla nahradit? Dobře. No, uh, tu otázku jsem opravdu nečekal. Vlastně jsem o tom ani pořádně nepřemýšlel. Ale ano, myslím si, že to byla zásadní chyba prezidenta, že se tím oslabil. Nevíme, jestli to tak dopadne. Já si myslím, že to nakonec může dopadnout i tak, že do toho druhého termínu půjde a že hodně záleží na tom, jak, v jaký zemi, situaci a kondici bude tahle země po roce 2025 po těch sněmovních volbách, ale vůbec jsem nepochopil, proč tak bez to říká a to, že ho to oslabuje a jeho případnou autoritu a sílu a vliv po těch volbách roku 2025, o tom jsem hluboce přesvědčen, jakkoliv vím, že se mnou spousta lidí nesouhlasí a že se mnou nesouhlasí ani spousta lidí z hradu, a ani sám prezident, tak já jsem o tom přesvědčený. Já vám k tomu řeknu komentář mého pocitu. Prezident je člověk, který vnímá normalitu jako velkou svou vlastní hodnotu. A Protože normalita je také upřímnost pro něj, tak když se ho na to někdo zeptá, tak on na to odpoví, aniž by si uvědomoval, že to je vzkaz pro všechny v té zemi žijící. To znamená, by mu to už někdo vysvětlit? Já, právě se... Jindřichu, no tak... my staří pardálové se neměníme. Prostě řekne to, aniž by si uvědomil důsledek těch slov, protože ta nevěří. normalita té upřímnosti je pro něj větší síla. Já Tomu si, já si taktéž myslím, že to je chyba a že se taková věc nemá říkat a musí si to opakovat do kolečka, tohle už nikdy neřeknu, tohle už nikdy neřeknu, protože to vážně oslabuje a vytváří to dojem, i pro ty, kteří sledují tu politiku a kteří jsou jeho voliči, že si nedostatečně váží jejich hlasu. Já jenom, já s tebou souhlasím s tomhle samozřejmě, já jenom nevěřím, že se to neuvědomuje, protože si nemyslím, že by po roce v tom úřadě mohl být ještě takhle politicky naivní. To si opravdu nemyslím. Já si spíš myslím, že ho to prostě nebaví. Jindro. Co? Byť mě znáš, já jsem takový taky. No jo. <laughs> Myslím, že se najde, ale jako na vaši druhou otázku, myslím, že se najde spousta lidí, o kterých teď jako nevíte. Jo. Stejně jako Zuzana Čaputová se na Slovensku zjevila od nikud. Jo. Ivan Korčok uh, taky jako nemluvil tři roky před tím o tom, že se pokusí stát prezidentem. Vždycky se někdo jako objeví, a to i ale na té druhé straně. Ano, no. ano, Takže ano, těch možností je fakt jako spousta hodně. Spousta jich nebude, ale budou. A bude záležet na tom, jak se bude vyvíjet situace s válkou. S eskalací, jak dopadnou americké prezidentské volby, to myslím, že bude určující pro Evropu. A jak se Evropa zachová teď k tomu stavu nevyzbrojené Ukrajiny, která která prostě nesmí prohrát. No, slyšeli jste slovo prezidentovo. Tak, moc děkujeme, bylo to s váma tady moc fajn. A ten prostor je opravdu jako unikátně, fakt krásný. Stejně jako Lito Myšl, díky moc, že jste ano. přišli a těšíme se na další setkání u všech možných dílů našeho podcastu. Já jsem Jindřich Šídlo a já jsem Jan Dobrovský. Dobrý nás. Osmaskán. Díky. Děkuji. Chcete, aby vás nechali domluvit? Pořiďte si naše tričko s heslem tohoto podcastu. Můžu to doříct? A nezapomeňte, výběr z podcastu Dobrovský a Šídlo vyšel i jako kniha. Objednávat můžete na adrese e-shop.paměťnároda.cz. Podpoříte tím vznik dalších dílů vašeho oblíbeného podcastu.